chytří ti to nepodcení, když terasa tak zastřešení, pohodlí krása nač víc slov, najď na stránky Alukov. Kolikrát se nám stalo, že jsme sem přijeli a nedalo se už sedět venku, tak jsme hledali nějaké místo, kde by jsme se hlavně všichni vešli. No a rozhodli jsme se, že pořídíme tohle, prostě zvětšit ten prostor, kde se ta rodina schází a hlavně, aby ten prostor byl hodně prosvětlený, aby tam prostě šlo co nejvíc světla. Krásně se sem všichni vejdem a je to teplo, je to příjemně. Nemusíme kolikrát ani vevnitř zatápět, protože tady přes sluníčko to krásně vyhřeje. Nechávám tady kolikrát otevřenou ventilačku a vyhřeje mi to krásně i celou tu kuchyň tady vedle. No, tak v létě se to tady otevře do kořán na jedné, na druhé straně a krásně to profoukne. Tak záleží vyloženě na slunci, když prostě to sluníčko svítí, tak je tady teplo prakticky i hned. Jako jo. Když je jako dneska třeba, venku je 5 stupňů, no tak furt ještě se tady dá sedět a je nám příjemně, jsme jenom ve svetru. A počkáme zase na sluníčko. Jak vidíte, tady okolo je nádherná příroda, takže je úžasný, že teď je možnost prostě se posadit tady ven, číst si i přes tu knížku, prostě vykouknout ven a sledovat tu přírodu, sledovat, jak tady běhají veverky a lítají ptáčci. Akorát někdy není moc dobře slyšet ptáčky, tak musím pootevřít, aby i tohle to, co jsme měli. Takže to je jediný, že teda je i ochrana proti hluku, ale to tady my nepotřebujeme. Alukov, dotváříme domov.